5 baletních pozic rukou jsou základ tance, se kterým zvládneš úplně všechno a měl by je znát i tvůj plišák. V první pozici jsou ruce kulaté a máš je před sebou, jako když objímáš velký strom. Zároveň je máš malinko dole, aby se ti po nich mohl skutálet míček. Druhá pozice ti dává křídla. Ruce roztáhni do stran, ale jenom tak, aby na ně bylo vidět, i když koukáš dopředu. Nenapínej lokty a paže nech trochu zaoblené. Třetí pozice je takový kompromis. Tvoje ruce si nemůžou vybrat, kterou z nich mají radši. Jednu ruku teda nech ve druhé a druhou přesuň zpátky do první pozice. Čtvrtá pozice vypadá docela slavnostně. Jednu ruku zvedni nad hlavu a druhou nech pořád před sebou jako v první pozici. Nezapomeň, že ruce musíš mít pořád jemné a kulaté. V páté pozici zvedni obě ruce nad hlavu a představ si, že na ní držíš vysoký klobouk, který ti nesmí nikdy spadnout. Ruce měj stále kulaté a mezi uchem a paží nech trochu místa. Ve všech pozicích udrž prsty u sebe, ať nevypadáš jako strašák na poli, co má místo rukou slámu. A pokud máš za úkol nakreslit baletní pozice rukou, tak teď se můžeš inspirovat.